celkem zábava, no. Takový pobávko, ale nevím, jestli je to jako úplně na oficiální akci, no. Sranda, no já jsem z toho byla taková pobavená, jak jsem to běžela poprvé, tak vůbec člověk neví, co teda má dělat v té mezipauze, nebo tak, jak, jakože jestli běhat, klusat, nebo co. Se tomu přijít na klub trošku víc, nebo aspoň já. To jsou úplně sprinty, když tady je to. Do toho závodu úplně jinou taktiku než my, že on jde ve skupině a ví, že na konci prostě poběží 2.30 na kilák, ano, a ví, že ostatní 2.30 ani nevyvinou. No. Je dobrý, že i když člověk jako taky se mu neběží dobře, ví, že těm žícům taky neběží dobře, tak stejně jako s ním může držet krok, že to není jakoby, jako tak, stejně takový rozdíl, takže asi fajn. No. Nám zafandit, to je taková bude fakt úžasný. Vodička teplá, bude hezky. Díky.